někdo tam je v klidu, když nemá nabírat. Hodí si pár botiček nebo si někoho zmastí a má od nervu klídeček na čas. Než zas přijde nějaký stres, není to trest, má spoustu adres, kde mají, co potřebuje, co ho na čas sklidní. A tohle se mi líbí, proč nemít jako fízli. Fízl má umí podvádět a proto ho mají všichni rádi. Je moc dobrý do party, ani nedokáže zradit.